Sponzorem pořadu je Luxor. Luxor. Knihkupectví jako doma. Pořad Smeš vám přináší magická manga série Čarodějova nevěsta. Tak trochu jiná kráska a zvíře. Manga, to není jenom Naruto a Ghost in the Shell. Je to studnice originálních nápadů. Zpočátku se může zdát Čarodějova nevěsta jako pouhou variací na krásku a zvíře. Ale my vás rádi přesvědčíme o opaku, ale až po aktualitě. Superborec Shazam rozjíždí svou reklamní kampaň. Čím dál tím víc to působí jako odpověď na marvelovského Deadpoola. Zachary Levi, představitel hlavní role, se fotí se svým supráckým účesem, sranduje nad batmanovským kamem a dokonce jsme dostali i první neofiko fotku v kostýmu. Český mangatrh obvykle sahá po klasikách, po starších osvědčených titulech. Tohle v případě této mangy neplatí. Komiks, který se v originále jmenuje Mahou Tsukai no Yome, v angličtině The Ancient Magus Bride, se objevil poprvé v magazínu Monthly Comic Blade roku 2013 a v knižní podobě vyšel poprvé roku 2014. Čili česká verze se objevuje pouhé 4 roky po úspěšném startu a jen 2 roky poté, co se první díl objevil v angličtině. No a samozřejmě už je natočeno 24 dílů anime seriálu a vznikl i celovečerní film. Úspěchu se nemůžeme divit, je to příběh, který osloví všechny. Příběh začíná poměrně klasicky, dívkou, která žije jen z milosrdenství svých příbuzných. Upřímně, Harry Potter si může libovat, že má alespoň ten kamrlík pod schody. Či se Hattori, hrdinka Čarodějovy nevěsty, je na tom tak špatně, že se raději sama na aukci prodá do otroctví. Ale nedopadne to podle jejich představ. Zájem o ní projeví mocný čaroděj, který nosí místo hlavy zvířecí lebku. Zpočátku je Či se přesvědčena, že bude čistě jako služebná, ale čaroděj s ní má větší plány. Má být jeho učednicí. Bude zasvěcená do tajů magického světa. A poté, co se seznámí s krásným nebezpečným světem kouzel, bude jeho ženou. Série je debutem autorky Kore Yamazaki, která pracuje dovedně nejen se vztahy, ale i s magickým světem, který hrdiny obklopuje. Je to svět stejně fascinující jako vztah mezi oběma hrdiny, plný tajuplných zákoutí a krásných smrtících bytostí. Zajímavé je i to, že se příběh neodehrává klasicky v Japonsku, ale v současné Anglii, což opět evokuje nejen Harryho Pottera, ale třeba i Jonathana Strange a pana Norella a jiné mystické příběhy. Svou roli na úspěchu má i autorčina nádherná kresba, která dokresluje jemnou atmosféru příběhu a vyvolává pocit úžasu. Kore Yamazaki na vás pomocí svých obrázků nechává dýchnout magií a celý příběh zasazuje do krásných ornamentálních kulis. Japonskou verzi Krásky a zvířete prostě musíte zkusit. Tentokrát soutěžíme o první díl mangy Čarodějova nevěsta. Napište nám na e-mail soutěž@krev.cz, jak se celým jménem jmenuje čaroděj, u kterého hlavní hrdinka zmíněné mangy našla nový domov. Jako předmět nezapomeňte uvést soutěž Smeš. Třeba vyhrajete právě vy. Jak se vám líbí moje nová image? Myslíte, že mi vydrží i do následující epizody? To zjistíte už příští týden v našem pořadu Smeš. Pořad Smeš vám přináší Tokijský ghoul. Hitová manga, která se do vás zakousne.